Můj první taneční film vlastně jsem jeho součástí jsem byl, to už je hodně dávno, to se z hlavy nevybavím. To byl takový hodinový vlastně dokument, film, filmový dokument o Václavu Nižinském. Bylo to v koprodukci, nebo v produkci vlastně finské národní televize a točilo se to na lokací v Helsinkách přes Vánoce a to byla vlastně taková první, úplně první moje vyloženě zkušenost s filmem. Potom dlouho nic, pak se ozval Hugh Stromgren, který nás Natasha oslovil, aby jsme se podíleli na vzniku jeho filmu, který točil tady v Praze. Bylo to film, se jmenoval Closed, zavřeno, a točil se na jiný lokaci tady v restauraci. A dva roky na to další pokračování té jeho trilogie od Stromgrena a vlastně režiséra Steinroger Bull. To už se točilo v ateliérech České televize. No a mezi tím přišel covid, takže přišla i šance pro nás jako soubor 420 People natočit své vlastní taneční filmy a ty vznikly tři během té doby. Jeden teda v režii a choreografii kolegyně Sylvie Šavkové, Through Glass, a potom další dva filmy vlastně zde. Jeden byl Origi v režii Tomáše Vlčka a jeden byl Ohně stroje v režii Jaroslava Brabce. Poprvé, když jsem byl před kamerou jako v rámci toho tanečního filmu, tak si pamatuju samozřejmě, strašný důraz se kladl na detail, protože ten záběr byl zblízka mi do té doby, nebo já jsem byl zvyklý tancovat samozřejmě na jevišti, kde ten odstup od toho diváka je větší, takže i jako velký pohyb, velká gesta. Téměř žádná mimika samozřejmě v tom žánru, v té oblasti, ve které jsem se pohyboval já. No a nejenom to bylo úplně opak, vlastně ta kamera byla velmi blízko, všichni byli velmi blízko, byly tam scény, kde žádný velký pohyby nešly. A pokud se bavíme o tom Nižinském, tak tam vlastně bylo všechno, téměř všechno dodaný postprodukčně, takže my jsme vlastně to, co ten divák potom vidí, to my jsme vůbec neviděli, to tam je doopravdy dodáno, už je to taky, má to nějaký chled, takže ty technologie se samozřejmě posunuly. Ale krom snad těch scén postelových takových tam nebo u nějakých stolů, jestli si dobře vybavuju, tak to byly jediný jako reální rekvizity. Jinak my jsme vlastně neměli vůbec ponětí ani jak ta krajina bude vypadat. To všechno existovalo jenom na skicách. Zároveň s tím bylo nějaký, tím jak se to točilo na přeskáčku, tak bylo nějaký vedení té postavy. Já jsem hrál vlastně jako mladýho Nižinskýho na pokraj toho šílenství. Jorma Elo, který to choreografoval, tak hrál už toho staršího Nižinskýho, to už tam v té nemocnici ve Švýcarsku. A dokázat nějakým způsobem překlenout ten den, dva třeba mezi jednotlivými scénami a nějak navázat emočně vlastně na tu postavu. No, to byla výzva. Potom ta práce s Jo Stromgrenem, tam jakoby už jsem si tyhle věci neuvědomoval. Tam jsme byli velmi vlastně vedení tím režisérem a Stromgrenem. A ten pohyb vždycky ale v tomhle případě, v těch jeho dvou filmech, vycházel přímo už ze zasazený scény v určitý moment, přímo na danou absolutně konkrétní přesnou hudbu. I jsme věděli dopředu, co se bude točit na nějakých 80%, tam vždycky nějaké místo na to, že se objeví, že tohle třeba z tohle záběru to je hezčí. Takže my jsme i věděli i ty podtexty a ty dva filmy Stromgrena nejsou až zas tak jakoby příběh. Je tam příběh, ale je to jiný příběh, který není úplně tak založený na nějakým takový tý příběhovosti, jak máme jako rádi, myslím i všeobecně, nejenom v Čechách.
kde vyloženě vlastně ten Nižinský se jelo podle toho jeho deníku, který on si psal. Tak tam je to jo, taky rozložený ten příběh v nějakým horizontu, teď bych si vymýšlel, ale určitě pár měsíců, minimálně pár měsíců, na rozdíl od toho Stromgrena, kde to je situace, kde to je prostě situační i komedie, tragikomedie a vychází se vlastně z charakteru těch jednotlivých postav, který se ne úplně mění, ale mění se, děj toho filmu se mění tím, jak se kombinují ty jednotlivé charaktery. No, ty filmové dny bývají samozřejmě, z principu jsou prostě dlouhý a na rozdíl od představení, kde se ráno člověk probudí, tak nějak si to připraví v hlavě a ví, že od 7.30 do 8.30 do 8.45 podá nějaký optimální výkon, tak tady ten optimální výkon začíná v 6 ráno, končí třeba v 8 hodin večer. Obrovská výhoda je, že se točí na kratší samozřejmě záběry, 30 vteřinový, minutový, nevím, jaký byly nejdelší. Takže ten výdej té energie, a točí se to podle scén, no, tak třeba člověk jde jakoby v kuse v nějakých fragmentech, ale nějak jsme to nikdy jako neřešili. No, prostě po každý to je takový jako vzepětí, jako kdyby to bylo to 7.30 až 8.45, no tak teď je to 0 až 0.30 vteřin. A musí to být třeba 14x, 15x za sebou hotový a vlastně perfektní. Tam pak nastává ten moment, kdy se všichni chodí koukat po každém záběru na tu kameru a ten není spokojený a v jeden moment prostě je to samozřejmě na režisérovi, který to utne, jinak bychom tam kvůli tomu, že jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý tanečník není spokojený, vlastně by se to nikdy nenatočilo. Když jsme točili ty naše filmy, tak ve dvou případech jsem byl vlastně vedle režiséra za kamerou, v jednom případě před tou kamerou. Před kamerou je člověk, musí věřit tomu režisérovi nebo choreografce a já jako tak tvorba není vlastně demokracie, to jako nejde, no. Takže já si myslím, že dokážu přepnout do té pozice, že vím, že tam je ten diktátor, který prostě určuje, jestli to je nebo není správně. Já osobně se moc nemusím koukat na ty záběry natočený, pokud jeden, druhý, kdo za to zodpovědný režisér, choreograf řekne, že to je v pořádku, tak tomu jako důvěřuju, věřím. A když jsme točili buď s Tomášem nebo s Jardou Brabcem nebo s Tomášem Vlčkem, tak každý je jinak pintlich, no. Každý je prostě jinak, má jiné obsese a zase obrovská jako výhoda nebo vlastně obrovský štěstí pro mě v obou případech bylo to, jaký byl ten tým těch tanečníků, kteří jsou taky absolutně oddaní tomu záměru, věří tomu týmu za kamerou a taky to udělají prostě stokrát tak, jak nejlíp můžou. Nezneužíval bych to, myslím, že Jarda Brabec to využíval, tak tam jsme točili hodně, hodně věcí. Ale oba prostě, nebo všichni vlastně, zatím jsem se nesetkal s nikým, kdo by točil nějaký takovýhle nebo připravoval film a neměl respekt k tomu tanečnímu, vlastně ani ne umění, a spíš k tomu tělu, k těm tanečníkům, k těm interpretům, protože no, to by taky se nemuselo nic dotočit. Takže vlastně všichni měli krásný respekt k tomu umění a je to vlastně ta dynamika toho natáčení se lehce dá podřídit tomu, co ti tanečníci vydržejí. Například na Origi já jsem měl všechny ty záběry vlastně připravený, v téhle době je to tak jednoduchý, prostě na telefonu. Pohyb té kamery, samozřejmě, že jsou fígle a triky, s kterými přišel Tomáš, hlavně ty různý spojovací, jak spojit jednotlivé scény. A
v rámci tady toho prostoru potom i a světel, co bude lepší, to asi samozřejmě úplně jako nejlíp nechám poradit. To jo, ale měl jsem to docela připravený i daný vlastně na tu muziku. Možná nějaká taková reminiscence na tu práci s toho Stromgrena, s tím jeho režisérem. S Jardou Brabcem jsme měli sled těch scén jednotlivých, který se jenom točili na přeskážku kvůli tomu, aby jsme tady nemuseli neustále stěhovat věci. A tam mě vlastně fascinovalo hodně práce se světlem, no, s tím Jardou a vlastně s tím napůl přiznaným prostředí a takový ty dva světy, který jsme tady dokázali vykouzlit. Tam jsem měl připravený jakoby materiál do zásoby pro to, aby bylo co točit, kdyby ten režisér chtěl vidět něčeho víc, něčeho míň. Ale jinak to je prostě vždycky lepší, no, mít toho připraveno víc a pak ten natočit se toho dá mraky a pak se stříhat, to je úplně jiná disciplína zase a dát tomu celý nějaký tón, nádech, chuť, barvu. To je všechno ještě mám neprobádaný a vlastně to je ještě něco, co by mě bavilo. Já teď tady mluvím 20 minut o tom, jak jsem si to užíval a jak byli všichni skvělí, výborní a jak mě to baví, ale vlastně jako s žánrem, jako takovým taneční film mám problém, čím jako už nějakou dobu a asi jednoduše, protože ne všechno, co se hýbe, je taneční film. Je to samozřejmě věc názoru, já se tady do toho asi pouštět moc nechci. A nebo je to nadlouho, ale je to právě něco, kvůli čemu vidím i nějakou naší perspektivu, jako 420 people, prostě v té tvorbě dál pokračovat a nějakým způsobem nacházet to, čemu bych já rád říkal taneční film.